Ahoj, uvažujeme si kokama. V rukou mám šátek délky 4,2 metru, což je dostatečně dlouhá délka na to, abychom kokana pohodlně uvázali. A ještě nám zbyde dostatek šátku na to, abychom ukončili lekci piste. Tak, takže střed šátku si rozprostřeme přes zádička miminka. A poté je vedeme na ramena. Jedna strana, druhá strana. Tak, spodní len si založíme pod prdelku a miminko si zakapujeme. U krku by mělo být dostatečně látky na to, abychom si šátek mohli ještě přeložit. Tak, teď si stáhneme pod popruh, který máme na rameni, a vezmeme si horní lén a látku si přetočíme. Takže se nám pod paží začne tvořit to přetočení šátku. Jedna strana, zase si stáhnu zevnitř, vezmu si ten horní lém a zase si látku přetočím. Tak už mám zhruba nachystaný, teď se otočím a vezmu si len, který mám blíže sobě, je vlastně spodní len, a šátek si rozložím na svém předloktí. Takže pokud mám horní len, miminka. Pod prdelko držím a druhou rukou takhle jemným zavrtěním ramene látku dotáhnu. A ještě spodní hle. Tak, to, co mám utažené, pevně držím pod prdelkou, aby se mi látka nepovolila. Stáhnu si dozadu a na ten předloktí si zase látku rozprostřu. A zase utáhnu si horní len a to, co mám utažené, si vkládám do rukou. Na obě dvě strany, takže vzadu mám látku utaženou, na rameno rozloženou, máme uvázané. Teď bychom mohli zavázat uzel pod prdelkou nebo překřížit a vést dozadu, kde bychom zavázali, ale my máme ještě dostatečně dlouhé sýpy na právě zakončení lexicist. Takže na plé to vedu přes zádička, kde v oblasti křížu udělám twist a vedu pod kolínka
a vzadu zauzlujeme. Jedna. A druhá. Tak. Na zádech si můžeme lavku roztáhnout. A pořešíme ještě polohu ramínek. A nožiček. Takže vezmeme za pítka, za patičky a jemným tlakem nahoru si to miminko lépe podsadíme. A u vás klokán je hotov. Zakončení na flexi twist. A můžeme vyrazit.